Good morning. Dobré ráno. Yes, we are continuing. Ano, pokračujeme. So look at this one. Podívejme se na tohle. How did Jesus model life? Jakým způsobem byl Ježíš vzorem pro náš život? You know, this is something that really helped me. Je to něco, co mi velmi pomohlo. You know, with so many times I had to come back to the place again and see how did Jesus show us how to live. Již mnohokrát jsem se v minulosti musel vrátit k tomu, abych se podíval na to, jakým způsobem nám Ježíš ukázal, jak máme žít. Na mnoho otázek, které lidé položí, we may not have all the answers and explanation that we or they want. Nemusíme mít odpověď nebo vysvětlení, které my nebo oni chtějí. But listen. Ale poslouchejte. As we consider Jesus, the turmoil in our heart is settled. Když se zaměříme na Ježíše, ta bouře v našem srdci se utiší. Nós vamos ter o tormento do nosso coração acalmado. So ask these questions. Položte si následující otázky. How did Jesus handle this? Jak se s tím Ježíš vypořádal? How did he work with that? Jak pracoval tady s tímto? How did Jesus deal with this conflict? Jak se choval v takovémto konfliktu? What did he do in this, that and the other situation? Co udělal v této nebo v jiné situaci? Jesus set the standard. That's the bottom line. Ježíš stanovil určitý standard a ten je základem všeho. And if you don't come to this place where what Jesus modeled is the standard and nothing else, A pokud si neosvojíme právě tento standard a nic jiného, we are not going to navigate well. nebudeme kráčet správným směrem. Look, yesterday, Včera we did our life and there was a question that was answered. jsme dělali naše živé vysílání a padla tam otázka. And that was about a mother losing a child to a terrible sickness. Jednalo se o matku, které dítě zemřelo na těžkou nemoc. You know, and then Matthews answered the question. Mateus odpověděl na tu otázku. And then I came in and I wanted just to finish it up. A já jsem přispěl něčím, čím jsem to chtěl uzavřít. Think about this. Přemýšlejte o tom. I said that we are so far from the normal Christian life. Řekl jsem, že se nacházíme velmi daleko od standardu křesťanského života. I mean, all of us, the church in average, is far from where we're supposed to be. My všichni, církev obecně, jsme daleko od místa, kde bychom měli být. We don't conquer a headache by faith. We conquer it with some tablets that we quickly pop into our mouth. Bolesti hlavy nepřemáháme vírou, ale nějakou tabletkou, kterou si rychle dáme do pusy. We've not even learned to walk by faith and walk in the supernatural. Nikdy jsme se ani nenaučili chodit vírou a v nadpřirozených věcech. And then cancer hits us and we are shocked that cancer kills us. A potom nás zasáhne třeba rakovina a nás překvapí, že rakovina zabíjí. We are shocked that cancer killed a little baby. Jsme šokováni tím, že rakovina zabila malé dítě. And I said, instead of blaming God, here's what we need to do. A já jsem řekl, namísto obviňování Boha bychom měli učinit We need toto. to honestly say, oh my goodness, we are living so far away from the normal Christian life. Měli bychom vyznat, že jsme velmi vzdáleni normálnímu křesťanskému životu. Even the greatest church that is alive today and walking in the supernatural is still so far from the normal Christian life. I ta největší církev, která je živá a chodí v nadpřirozených věcech, je velmi daleko od normálního křesťanského života. Normální křesťanský život je, že stín uzdravuje nemocné. Normální křesťanský život je, že my všichni činíme větší věci, než činil Ježíš. Přemýšlejte o tom. Jakmile pochopíme, že jsme velmi vzdáleni tomu, co je normální, pomůže nám to pochopit, že se nacházíme na cestě zpět k normálu. Pokud budeme považovat za normální to, co žijeme dnes, pak v té cestě nebudeme pokračovat. Budeme si nalhávat, že žijeme tak, jak máme žít, a přitom máme stále milion otázek. Není pro mě těžké říct, standard je někde tady a my žijeme hluboko pod ním. Ale jdu po cestě, abych se k němu zpátky vrátil. Věřím tomu, že je to mnohem zdravější přístup. Než se něco nalhávat a popírat nevěru v našem srdci. Je to velmi jednoduché. Ježíš je vzorem.
In every single difficult moment of your life. V každém těžkém okamžiku tvého života The question is always, how did Jesus model to si handle it? klademe stejnou otázku, jak mi Ježíš ukázal, abych postupoval. How did he handle lack of provision? Jak se vypořádal s tím, když byl něčeho nedostatek? Father and multiplied it. Důvěřoval otci a rozmnožoval věci. Or he simply trusted the Father and gave on the same command that he heard from the Father to Peter, and he had a big net of fish. A nebo důvěřoval otci, přikázal Petrovi, aby zajel na hlubinu a ten se vrátil s velkým úlovkem. You see, as you carefully look at how Jesus modeled life, you will see how he handled every crisis. Když budete pečlivě studovat Ježíšův vzor, uvidíte, jak se vypořádal s jakoukoliv krizí. Now, here's what you have to do. Musíte učinit toto. You have to say in your heart, anything else is unacceptable. Ve svém srdci si musíte říct, cokoliv jiného je nepřijatelné. That's not what Jesus modeled. Toto Ježíš nechce. Now, instead of becoming frustrated because you're not where Jesus modeled, how Jesus modeled it, Namísto frustrace z toho, že nejednáte podle Ježíšova vzoru, this needs to inspire you. se nechte tímto vzorem You inspirovat. see, when I see that I'm far from where I'm supposed to be, I get inspired. Když já osobně zjistím, že jsem daleko od toho, kde bych měl být, inspiruje mě to. Eu me sinto inspirado. For instance, I've always loved the preacher who challenged what I believe. Například jsem měl vždy rád kazatele, kteří zpochybňovali to, čemu It's věřím. funny, there are preachers who are challenged by what I believe and they fight me instead of letting themselves be challenged. Je legrační, že jsou kazatele, kteří se cítí být ohroženi tím, čemu věřím a bojují s tím namísto toho, aby to pro ně bylo výzvou. You know, I remember I was deliberately looking for preachers who would challenge me and who would preach stuff I absolutely do not agree with. Vzpomínám si, že jsem záměrně vyhledával kazatele, kteří kázali něco, s čím absolutně nesouhlasím. Why did I do that? A proč jsem to dělal? Because I love to be challenged in my mind and I constantly want to question what I believe, does it have any basis? Protože jsem rád, když někdo zpochybňuje to, čemu věřím. Já se tímto způsobem pak mohu ujistit, že to, čemu věřím, má pevný základ. Many times I listen carefully and I study carefully and say, sorry, I cannot agree with you. Často takového jedince pozorně poslouchám, pak pilně studuji a nakonec mu musím říct, omlouvám se, ale nesouhlasím s tebou. Jindy zase pilně studuji a nakonec musím říct, můj Bože, musím se změnit. So do this. Udělejte to. Look at Jesus, how he modeled life, what he handled in every situation, and then be encouraged and challenged to pursue it. Podívejte se na Ježíše, jaký byl vzorem pro život, jak jednal v každé situaci a pak dělejte to též. Tomorrow we keep going. Zítra budeme pokračovat. I'm having a good time here. Já si to užívám. Are you, Daniel? Co ty, Danieli? Always. Samozřejmě. Naschle zítra.